Tak co, ale po kolikátý už tady seš? Po třetí. Po třetí, a to znamená, že si jeden ročník vynechal, ale. No, jasně no. Který to byl? Asi ten první. Ten první, a byl jak, je to lepší oproti minulýmu nebo horší? Asi lepší no. Přijdeš si jako blázen. Ano. Letěl jsem jak svině. Dobře. Takže jsme na plachtě ve Třebohosticích a máme tady prvního odpadlíka Filipa. Filipe, jak se ti tady dneska líbilo? No, dneska to bylo moc dobrý. Když jsi nechal spát, já jsem od rána natáčel. Ty jsi od rána natáčel a nedělal jsi ještě něco jiného, jsi tak hrozně unavený. Ne, nic jiného jsem nedělal, akorát jsem byl asi od 8 na ráno. Spal. Dobře, Filipe, tak moc děkujeme. Nic za. Vzkázal bys něco diváků? Ale jo, bavte se. Děkujem, ahoj. Dobré odpoledne. Jak se vám líbily dnešní závody? Jo, bylo to tady super. Jo, a jste spokojeným s tím, jak jako to jaký byly výsledky? Jo, já si myslím, že jo. Měl jste nějakýho svýho typa? No, ani ne. Tak jo, děkujem. Co vy? Super to bylo tady. Takže akce, všechno bylo. Jo, v pohodě. Večer tady budete chlastat? Určitě. Tak super, tak děkujeme, tak jdeme dál. Takže tady dělají něco, co by dělat neměli. Kluci, ale tak měl si první místo, veď, tak se to jako očekává. Jsi spokojený? Jo, určitě bylo to dobrý. Chceš nám ukázat diplom? Diplom ne, ale diplom ne. Tak až za chvíli, tak jo, děkujeme. Jo, tak. Jsi spokojený s výsledkama? No, docela mě to překvapilo, jo. Jak se ti dneska jezdilo? No, bylo to dobrý, no, akorát teď mě bolí noha, ale tak dobrý, no. Teda chudáčku, tak teďka odpočíváš, vej. No, jo, beru analgetika a takovýhle věci, no. A budete tady večer chlastat? No, to taky, no. Děkujeme, tak druhý místo. Teď půjdeme k přítelkyni druhého místa. A tady je přítelkyně prvního místa. Takže... Ahoj holky, jak jste spokojený s výsledkama vašich přítelů? No, bylo to výborný, jako moc se mi to líbilo. Co to je, Market? Hrozně jsem se bála, to je jasný, no. A svého přítele už. Už jsem zvykla chodit do nemocnice, jak jsem se bála, že půjdu zase. Ale dopadlo to dobře, dneska asi spokojená, ne? Ale příště by to mělo být první místo. No jasně, musí se polepšit, musím ho víc masírovat. Takže už víme, proč má teďka Mára druhé místo, protože Market hezky masíruje. Jak se vám líbily dnešní závody? Krása, Co pivo je dobrý? famózní.
Prosím vás. Vy mě tady stresujete. Tak jak se vám tady dneska líbilo? Dneska je to bomba, akorát mohlo přijít víc lidí, nikdo tady nechlastá, tak je to na hovno. Všichni přijdou, tady se chlastá furt. Víte, co tady bude hrát za kapelky dnes? Vím, že jsou 3, tak jsou 2. Takže se tady dneska nebude pogovat. Pogova, jako by si to takhle. Ne, tak to asi ne, no. To bylo dobrý. Vždycky je dobrý. No tak já jsem Lukáš Mandík. Říkají mi Manťák, nevím proč. Jo, dojebanec mi říká můj přítel, dlouholetý. Po koliká tady závodí? Tady závodím po 4, pač víc ročníků jsme zatím nepořádali. Jsi přímo spolupořadatel akce. No. Co to obnáší hlavně? Dost dojebaných papírů a všeho možného. 14 dní fakt zařizování a tak. No, je z toho nějaký prospěch aspoň trošku? To určitě není, většinou jsme v mínusu. Pač prostě to stojí peníze, nevydělá je to, že jo. Pač není, jako kde by je to vydělalo. Origoshop mě docela řádně sponzoruje, tak prostě to musím teda říct, že Origoshop funguje nejlíp, tak jako jsou tam nějaký slevy a tak, že jo, tak prostě funguje to, no, že člověk za to nedá aspoň tolik bambulí, co by na to dal normálně.